Všem přeju hezký den, vítám vás u nové knižní recenze. Dneska si s váma budu povídat o ní strašně zajímavé knižce, na kterou jsem se těšil už jenom z důvodu jména autora té knihy. A sice jedná se o Alberta Čubu a jeho debutový román Ocelové srdce. Albert Čuba. Věřím, že to jméno už znáte, protože za poslední dva roky ta jeho známost vylítla hodně nahoru. Nicméně Albert Čuba je především ředitel a majitel divadla Mír. To je ostravské divadlo, ve kterém hraje třeba Robin Ferro nebo Štěpán Kozub, případně pan Polák. A tyhle ty čtyři dohromady dávají Tři tygři. Nevím, jestli jste o nich slyšeli, každopádně z mýho pohledu je to soubor, který jakoby dělal zase něco nového, něco strašně zajímavého na poli komedie. A prostě zkrátka divadlo Mír jsem si oblíbil. A Alberta Čubu už jakoby znám jinak jako herce a scénáristu. Nicméně nečekal jsem, že to bude nakonec i spisovatel. A co ještě možná překvapivější, ta jeho prvotina vlastně nekoresponduje s tím humorem Tří tygrů, ale naopak tohle to není vůbec žádná sranda, je to vážně míněný thriller a dokonce bych řekl, že pořádně temný. Divadlo Mír z Ostravy, Ocelové srdce už tak nějak jasně napovídají, že tenhle ten příběh bude z tohoto města. Že tady se taky píše Noir Roman z Černého města. Noir. Noir je velice zajímavý subžánr, který se výborně hodí ke krimi, případně k thrilleru. A myslím si, že není tolik obvyklý, tolik se s ním nepracuje, zvláště teda v našich Luzích a Hájích. Noir je charakteristický tím, že v něm většinou vystupuje nějaký hlavní hrdina, který většinou je to zdrcený chlápek, který prožil dost blbý život. Většinou se potácí už buď na hraně zákona nebo za jejím hranou. Často už mu na ničem nic moc nezáleží a většinou v těch příbězích má nějaký svůj hlavní cíl, za kterým jde a je mu prostě jedno, jestli jde přes mrtvoly nebo ne. V těch noirových příbězích je většinou strašně hodně melancholie a není tu vlastně téměř žádný prostor pro něco veselého. O to víc jsem byl zvědavý, jak si právě Albert Čuba, kterýho člověk většinou zná jako usmívavého veselého týpka, který dělá vtipy a humor, jak si právě poradí s takhle vážným žánrem. Ještě jednou ukážu, ta knížka už na první pohled je velice zajímavě vizuálně vyvedená. Mně se to strašně líbí. Hned to zapůsobí. Vidíte právě Alberta Čubu, je obrazenýho. Ta knížka je dost tenká. Vlastně má nějakých 180 stránek a z toho ještě jich dost je vlastně jsou i ilustrace. Já nějaký ukážu. No, krásně utváří tu ponurou noirovou atmosféru. Ti noirový příbězí taky z nějaký důvodu prostě často prší. Hodně často se odehrávají právě noci, však noir, že jo, to už je z té francouzštiny, si můžete jednoduše přeložit. 180 stránek, z toho ilustrace a docela velké písmo. Takže se nejedná o žádný dlouhý příběh, o žádnou bychli. Je to knížka, kterou si dáte na jedno nebo na dvě posezení. No a tedy o čem je? Hlavní hrdinou toho příběhu je Martin. No a Martin je pasák.
Jo, není to žádný úplný dobrák. A už od začátku toho příběhu víme, že se dozvídáme o jeho vztahu s krásnou Nicole, se kterou teda není partner, ale přesto měli k sobě vždycky velice blízko. Bylo to víc přátelství, víc než přátelství. Zkrátka jako zajímavý vztah, každopádně Martin je Nicole pasák. Trošku zvláštní, trošku bizarní, nicméně je to tak. No a Martin nejenom, že je pasák, ale bere i takovou černou práci, že občas si přivydělá nějakou trestnou činností pro někoho zámožného. No a ten někdo zámožný v tomto příběhu je politik Pavel Bach, který je Nicole zákazník. A blíží se volby a o tom jeho záletu s Nicole, on je samozřejmě jinak ženatý, má manželku dítě, tak se dozví jistý investigativní novinář Adam a Pavel Bach samozřejmě před volbama nechce žádnou takovouhle nechtěnou publicitu, a tak by se rád toho Adama zbavil, respektive donutil, aby nezveřejňoval žádný fotografie. A obrátí se na Martina. Takže v krátkém časovém sledu se vlastně potkává ten Martin, Nicole, Pavel a ten novinář. Martin svůj úkol plní. Opravdu se postará o to, aby Adam ty fotografie a vůbec nic ne, o vztahu Pavla Bacha a prostitutky Nicole, aby se nic dostalo ven do novin. Jenomže ne úplně tak, jak by třeba ten Pavel Bach chtěl. Martin totiž Adama unese a zastřelí. To je docela i překvapivý moment v tom příběhu, protože zpočátku ten Martin je vykreslený jako sice jako drsňák, jako někdo, kdo má tvrdý život, ale úplně byste do něj začátku neřekli, že v podstatě velice snadno někoho zastřelí. No, každopádně v Ostravě je tady nalezena mrtvola novináře, což se rychle rozkřikne, a především je k případu přidělený Petr Bach. Pavel Bach, Petr Bach, ano, jsou to bráchové. A Pavel Bach bude chtít po svém bratrovi, policajtovi, aby ten případ víceméně nějak zase jakoby ututlal, aby se dostal ven. A když to zkrátím, tak nastane taková situace, kdy pro toho Pavla Bacha bude nepohodlná vůbec samotná existence Nicole. A bude jí chtít odstranit. Víc už prozrazovat nebudu. Každopádně potom ty události nám berou rychleji spát. Příběh vlastně dál potom je poměrně dost jednoduchý. Je to takový, jak to v těch drsných kriminálkách bývá. Většinou jde o nějakou pomstu, o nějaké vyřizování účtu. A tady vlastně hybatelem událostí jsou učiny toho Pavla Bacha, na který potom reaguje Martin. A Martin na ně reaguje velice drsně. Vy potom zbytek knížky sledujete v podstatě cestu toho Martina za jeho cílem. Ten jeho cíl je velice jednoduchý. Já to úplně nechci všechno prozrazovat. Každopádně příběh není nějak extra složitý. Co je ale nesmírně zajímavý, netypický, je forma vyprávění. Můžete si, člověk už jako čtenář je zvyklý na to, že často času vychází knížky různých umělců, herců, zpěváků, sportovců. Mnohdy si tyhle lidi najímají někoho, aby to za ně napsal, nebo s nimi, aby měl nějakou tu autorskou průpravu. A nebo naopak teda to úplně sami napíšou, ale většinou to není prostě dobře napsaný. Takže já jsem byl zvědavý, jak Albert Čuba se s tím poradí. Vím, že ty píše scénáře pro příběhy třech tygrů a vůbec i těch inscenací divadla Mír. Takže jsem věřil, že je schopný dát ten dobrý příběh dohromady. Nicméně,
Jo, knížka je něco jiného než scénář, román je něco jiného než scénář. A ten způsob vyprávění je velice netypický a především v jedné věci. Knížka až na jednu jedinou výjimku, která je úplně na konci, neobsahuje jediný dialog. Jo, ta knížka je psaná bez dialogů. Několikrát ten autor vlastně tu sdělí, že tu vlastně slova nejsou tak důležitý, že je důležitý to, co se děje. On vám teda víceméně vyprávěním sděluje, co si ty jednotlivé postavy řekly, nebo jak na sebe reagovaly, ale nepotřebuje k tomu dialogy, což je velký nezvyk. Třeba pro mě osobně tohle z toho začátku té knížky byl trošku problém a chvilku pár stránek mi prostě trvalo, než jsem se na to zvykl a než jsem přistoupil na tu autorovou hru. Protože mnohdy autor používá takový ty pomocný berličky, kdy se v textu trošku jakoby, jako proborává tu čtvrtou zeď a obrací se k vám ke čtenáři nebo k vám promluví, což já třeba osobně moc nemusím, ale tady to udělá dobře, pochopitelně, a jenom to oživuje to samotné vyprávění. Co se týče stylistiky, tak je tu několik momentů, nebo prostě jsou tu části pasáže, u kterých si myslím, že to docela skřípe, ale celkově samo o sobě ta knížka výborně čte. Jo, musím teda říct, že mě to příjemně překvapilo, že Albert Čuba opravdu umí psát. Mnohdy dokonce pro až jako skvěle, že jste až jako překvapený, co, jak krásný věty dokáže dát hromady. Takže čte se to dobře, ačkoliv samozřejmě je, jako já osobně bych třeba některé věci vlastně změnil. Možná, že by se na tom dalo ještě nějak jinak pracovat, ale nějak to neruší ten samotný příběh, to samotné vyprávění. A sice to třeba pár stránek bude trvat, ale ta knížka vás nakonec cucne do sebe. A právě díky tomu, že tady je absence dialogu, taky docela chápu, že ta knížka má teda jenom 180 stránek, je to teda svižný vyprávění, bez nějaký vaty, furt se tu něco děje. A musím říct, že teda zhruba nějakých 30-40 stránek to trvá, než se to schytne opravdu to pořádný tempo. Jo, pak se to rozjede a je to opravdu třeba druhou polovinu knížky skutečně velká jízda. A ta trvá až do konce, člověk je napjatý, jak to teda skončí. A co je důležitý další faktor je, že Albert Čuba se s tím moc nemaže. Jo. Příjemně mě několikrát překvapil tím, jak řešil jednotlivé situace, a rozhodně nečekejte, že by vás jako čtenáře nějak šetřil, že by se s vámi mazlil. Ta knížka na hodně místech drsná, tak jak noir má být. Není to vůbec přehnaný, že to je noir thriller, tohle z toho opravdu je drsný. A jsem tam třeba se zableskne trocha černýho humoru, ale jinak je to dost drsný. A několik věcí závěru překvapí, to teda jako pro mě příjemným způsobem, ale samozřejmě, kdo bude čekat něco veselého, tak asi bude zklamaný. To je asi takový základ, co bych o té knížce řekl, aniž bych víc spoileroval. Ještě bych teda řekl nějaký ty lehký výtky. A jednou z těch lehkých výtek je cena. Jako ta knížka je docela drahá, drahá na to, že je teda docela dost krátká. Říkám 180 stránek, velké písmo, jsou tu ilustrace. Takže na to, jak je krátká, tak mi přijde docela drahá, ale chápu, proč to tak je. Kvalitní papír, ty zajímavé udělané desky, ilustrace. V knížce je prostě krásně vizuální, takže chápu, jestli to musí nějaké zaplatit. 350 korun. Není to málo, ale ve výsledku to není nakonec ani hodně, protože co je nejdůležitější, ten příběh za to stojí, to je to hlavní. Další výtku vlastně nemám. Mluvil jsem teda o tom nezvyklém stylu vyprávění. To už je potom čistě o preferencích každého čtenáře. Nicméně já teda si myslím, domnívám se, že teda začátek možná spoustu z vás bude lehce překvapený, nebo se na to bude zvykat, nicméně po pár stránkách vás to vcucne a vy se na tu knížku naladíte a ta atmosféra její a
dobrý vypravický um a hlavně zajímavý příběh vás u té knížky nejenom, že udrží, ale budete hltat každý další stránky. Musím pochválit samotný příběh, vizuální stránku té knížky, odvahu toho autora, že jestliže tady někdy se píše, že to je neobvyklý žánr, je to pravda, vybroušený vypravický styl, což je tady taky vlastně na zadních stránkách jako uváděný, nevím, jestli úplně vybroušený, ale má zajímavý a poměrně osobitý vypravický styl a je to opravdu skutečný čtenářský zážitek, jak se píše v promu. Takže nezbývá než doporučit. Je to velice temný, drsný příběh, který se s ničím nemaže. Umí několikrát překvapit a je to ten samotný závěr je dobře udělaný. Takže já rozhodně knížku doporučuji. Kdo má rád kriminálky nebo thrillery, tak to spolu souvisí, jo, tak by neměl váhat. Já osobně se těším a doufám, že Albert Čuba přijde zase s nějakou další knížkou a vůbec bych se nezlobil, kdyby to bylo v podobném stylu. Ačkoliv mám rád jeho humor a jeho humorné věci, tak hej, tohle to, si myslím, že tady docela chybělo nějaký pořádný noir příběh. To je ode mě všechno. Mějte se hezky. Doufám, že vás tahle recenze příliš nudila a spíš třeba i naladila na to, že byste se po té knížce podívali. Mějte se hezky. Ahoj.